Zdravím lidi, moje jméno je Hagrid a já vás vítám u další informačky, tentokrát už konečně z mého nového pokoje. Takže v tomto videu bych rád zmínil updaty, no dejme tomu updaty, takže první update, větší místnost. Porost větší. Další místnost, další update, jsem tady jenom sám. Další update, tak postel to jasný. Klávesy, to je asi taky jasný. Tady ještě nějaká... Aha. Košta. Bedna ještě s nějakýma věcmi ze zdola. Bordel, tam jsou většinou ta kabely, nějaký Arduino hadr externí velký. Tak. Co? A? Tak, počkejte. Skříň. A odkládání různých věcí. A já tady vidím... A hlavním updatem, který je asi takový ten nejdůležitější a nejhlavnější, je tato malá 3D tiskárna. Aha. Tak asi nic. Makey Box. A šestka nejnovější verze. Takže to otočím, máš to něco kolem 6 kg. Tak, když to udělám tady ten bordel svůj. No. Tak, tato třetí tiskárna je typem reprát. Případně upozornění, toto bude taky rychlý seznámení, protože... O této tiskárně chci udělat pár videí, informačních nebo neinformačních, ale... v normálních videích, jako o tom, jak se na tom tiskne a dál. A jenom jsem chtěl tady ukázat, že... Aha, to zase někam spadlo. Ne, to spadlo, doufám, že to spadlo dolů. Jo, tady. Že, ano, takže tuto třetí tiskárnu se dostal. V podstatě jako dárek narozeninám. Je to teda reprapka. Nějaký kabel z toho trčí, další kabel z toho trčí. A pár dnů jsem tuto třetí tiskárnu používal. No, doslova pár dnů. A potom se tam stala chyba. No, první chyba je podávací kolečko není kolečko, ale to už teď spravuju ve škole na dílnách, soustružím ho. A další věc byla hot end. My se tady tohle z toho, to co tady mám teď já, což jako ten duralový, teda ten hliníkový držák tam zůstal, ale tady ta kostka na tom, která je podložená a ve které je uchycený tenhle jsem speciální malý hot end, tak to už je mýho návrhu. Hot end je teda heatbrick s tou tryskou, je tím starý třetí tiskárny, je tam udělaný jetráček a aha, dobře rozpletený, to se nebude muset zapálit, třeba by se to rozplítalo. A proč jsem byl donucený dělat vůbec vlastní hot end, teda ne hot end? Jo, v podstatě hotend, tady to je hotend, můžeme vyzkoušet, že se to docela se to je hejbe, je to tady sice nehorázně volný, ne, tak, takhle, do homu je dejme tomu, takhle osazet, a teda, proč jsem byl vůbec donucený dělat tohle? Ano, můžete vidět, plast. A co se děje s plastem, když se rozeře? Teče. A co se stalo s tímhle? Rozteklo se to. Takže jsem to tam pohledem. Ano, můžete úplně vidět nádherně. Tohle to je spod deck. Ten se absolutně odtekl od tady toho tady tohle dílu. A jediný, co přežil, byl ten hořejší díl. Ten taky trošku natek. Ano. Nevím, co se stalo. Ale asi elektronika se zase podělala. Nebo řídící firmware. Teda nebo řídící soter se asi podělal. A jak si to dalo pokyn tiskárně, ať prostě zahřívá hlavu do nekonečna. To samé se mi stalo s vyhřívanou podložkou neboli hotberem a u hotberu upadl termistor malý SMD. Já nevím, kolik to má, tak to má ani ne centiák to má tak ani ne půl centiáku velikost toho termistoru. To jsem tam připájel, jako to byl v pohodě, ale tohle z toho ve středě tiskárny, nebo jakého CNCčka, fakticky nedokážu opravit já.
Tak jsem se rozhodl, že si to vyrobím a nějaký šroubovák. Tak, už to povolím takhle. Nemůžete vidět, povoluj se, šroub je moc dlouhej, vím o tom, musím hodit. Myslím, že tak, že, no, úplně jednoduše, kostička a oběta, byla to krychle, 3x3 cm z duralu, oběta, a na to, aby to pasovalo do tohle, bohužel jsem to udělal moc velký, takže musím používat normální kousek PCBčka jako podložku. To je ta hadička, je to Bovdenová tiskárna, má to Bovdenový extruder, takže motor je úplně mimo než hlava. A úplně obyčejný, mnou navržený hotend. Tady ta vzdálenost mezi tím držákem a tím heatbreakem je tak malá, že to nehorázně zařívá. Takže a ještě ta díra, která je tady. Ta je nakřivo. Je vyosená, není to absolutně ve středu, což je taký problém. Takže budu doufat, že ve škole zase budu moci udělat i osičku M6 na matici, abych tohle mohl prodloužit aspoň o kousek. A jak se to tam dává, tak ještě můžu ukázat třeba. Vedno mají takhle vymete, vidíte to od beda, je tu tam dáte nějak. Tak. A je ta blbost, vezmete tohle. No, vždycky to spadne, to je zákonitost. Ten šroub ten může jít pryč. No jak se to veme, kde to tam dáte, udržíte si to. Vezmete tohle, vezmete toto. No tak, jo. Je dobrý, takhle si s tím popojet trošku. Tak. Jo. Mama je to tam prostě takhle našroubujete. Přitom teda chybí jeden kousek, který to bude fixovat. Ne, to není nějak blbě, jo. Hej. Kráme. Ano tak. To funguje. To tam ještě nějak drželo nedávno. Je to tam drželo. Ano tak. S tím já. Co ten hitbrok, proč tam teda ten blok nedrží zase? Tak to tam nemůže být, myslím, bro, takže to tam není. Aha, mám věci nějaký otočený, jo? Aha. To nebudu to řešit, prostě tohle se tam má nějak držet, ale nevím. Nedaří se mi najít ta správná poloha toho. To jak to tady bude, jak to tam má být, aby to drželo. Můžu to teoreticky zkusit, tu polohu si tam najít manuálně. Musím mi teda povede najít v tom. Aha, tak nepovede. A je to zase můžu šroubovat. Prostě tam je nějaká poloha. To jsme teda zkusím ukázat. Tak, máme tohle. Dáte na to tohle. Tak. Jo, no, takhle to je. To prostě tohle to je tam pak přišroubovaný. Aha, a co s tím je? Otočený to není, protože otočený ani nemůže být. Je
Řeknu, no jako otočení by to ani nepasovalo. No a prostě tohle, to tam je nějak jen takhle. Toto tam je tahle blbost. A ještě jedna blbost, to někam zase spadla, nevím kam. Aha. No a teda, to je asi všechno, pohledě teď je třeba tiskárna. Menší rob, ten dostřel vidím zbogu. Obráček tam taky můžu hodit. Musím se pak muset podívat zepředu na to, jak se to tam uchycuje, nebo kde je zase problém. A tohle asi bude všechno z tyhle ty informačky. O čem budou další videa? Jo, ještě se zapomenou další videa a ještě budou taky něco z hudby. Jak remixu nebo podobně. Takže pro tento, to není díl, jak jsem řekl, pro tuto informační video to bude všechno. Mějte se hezky a v rohu.